Uzdáče a Spring je vybaven režimem ECO, který optimalizuje jízdní dosah. Režim se zapíná stisknutím tohoto tlačítka. Na přístrojové desce se rozsvítí kontrolka ECO. Tato funkce bezprostředně ovlivňuje všechny spotřebiče energie, které se ve vozidle nacházejí. Výkon hnací soustavy je omezen na 23 kW na místo 33 kW, které jsou k dispozici v normálním režimu. Maximální rychlost je omezena na 100 km za hodinu na místo 125 km. Režim ECO ovlivňuje také funkce posilovače řízení a klimatizace. Výsledek: úspora energie dosahující až 9%. Plný výkon pohonného ústrojí můžete samozřejmě kdykoliv obnovit, například v nouzové situaci nebo při předjíždění. K vypnutí režimu ECO je zapotřebí pouze to, abyste prudce sešlápli pedál akcelerace až k podlaze. Po uvolnění tlaku působícího na pedál akcelerace se nastavení režimu ECO opět obnoví.